Zaprášený glóbus. Věděla jsem, že jsem utahaná, vyčerpaná a vystresovaná. Nestěžovala jsem si, ale přiznala si, že bych měla svůj rytmus a osobní životní symfonii začít ladit do většího klidu a harmonie. Uvědomovala jsem si to, cítila to. Tělo se ozývalo a přesto bylo tak těžké se zastavit nebo aspoň trochu zpomalit, vydejchat se. Nebo si rovnou lehnout do trávy a rozprostřít se. Nejdřív pozorovat s očima do kořán celý nebeský prostor, plující mraky, sluníčko, které se za nimi právě schovalo. Ale jen na okamžik, aby opět vylezlo a donutilo oči, aby se přimhouřily a pak zavřely docela. Tma. Ale nebyla tak temná jako v noci. I přes zavřená víčka jsem viděla sluneční světlo. Záda se propojovala se zemí, vnímala jsem její teplo i chlad, vlhkost i sucho. Nořila se do ní. Už nejen přes záda, ale skrze celé bytí. Cítila jsem její životadárnou sílu, trpělivost a schopnost regenerace. A náhle moje podstata existence, duše, nebo jak to nazvat, dostala chuť celičkou zemi obejmout. Přiložit si ji na prsa jako glóbus, jemně ho očistit hadříkem od usazeného prachu. Ještě podstavec. Kolikrát jsem asi už ten glóbus otírala. Jak dlouho vůbec chodím uklízet do téhle domácnosti? 2 roky, 2,5 nebo 1,5 roku? Počkat, musím se fakt zamyslet. Hranice uzavřely v březnu 2020, takže 2 roky. Tedy 24 měsíců. V průměru 4krát během jednoho. Tak to máme zhruba 96krát, co jsem ho zbavovala prachu. Kolik věcí jsem za ty 2 roky vlastně čistila a kolikrát? Minimálně taky 100krát. Dohromady by to bylo asi zajímavý číslo. Netušila jsem, kolikrát ještě ten glóbus otřu a nebylo to v tu chvíli podstatný. Podstatný bylo konečně ubrat na intenzitě a čistícím výkonu. Jenže to mě vracelo znovu na začátek mých úvah. Co potom, když nebudu makat 8 až 10 hodin denně, 5krát v týdnu a dalších 8 si nelupnu během víkendu? Co, panebože, budu dělat? Přece se nemůžu jen tak položit do trávy. Říkáš, že můžu? Možná si nemusím lhat do trávy. Možná by stačilo si prostě jen takhle psát. Odněkud se ozvala příjemná melodie. Slyšela jsem ale jenom záchvěvy. Nedokázala jsem ani přesně rozlišit hudební nástroj. Že by dudy? A najednou to bylo pryč. Pryč stejně rychle, jako nezaznamenaná slova, myšlenky. Znáš to? Když se můza snaží prostřednictvím tebe manifestovat i pro ostatní a ty zrovna za svými zavřenými víčky objímáš celou zemi nebo otíráš zaprášený glóbus. Říkáš si, proč no stres? Nemá to být no stres? No stres, latinsky my 3. Pokud ale ty nechceš mít stres s daněmi, tak se ozvi na e-mail. Ideálně dřív než v dubnu.